Dobrý den, sledujete další díl našeho cyklu o letadlech a létání. A tentokrát vás opět zdravím z Leteckého muzea k Beli, kde si budeme s historikem Ivo Pujmanem povídat o prvním vojenském československém letounu, respektive letounu československé konstrukce, kterým je šmolík Eš 1, potažmo Eš 2. Dobrý den, pane Pojmane. Já vám děkuji, že jste mě pozvali, dělá mi to dobře mému egu, ale jsem i rád, že si zmíníme právě dneska o tomto letounu, protože je to letoun legenda, a stojí za to, aby o něm vědělo i víc lidí než jenom pár fandů a návštěvníků muzea. Co to tedy je za letoun? Ono unikátní už je to, že se zachoval vlastně ve své původní podobě, včetně původního motoru. Ano. To, co vidíme, to je letoun ve verzi Šmolík Eš 2 s motorem Maybach. Původní konstrukce Šmolíku Eš 1 vznikala v leteckém arzenálu, později přejmenovaném na hlavní letecké dílny, který v té době v roce 1918, hlavně 1920, byl v Holešovicích na výstavišti v dnešním průmyslovém paláci. Tam narukoval svého času i mladý poručík, později nadporučík, Šmolík, který za první světové války fungoval jako asistent konstruktéra rakouskouverských letadel pana profesora Mísese ve Fishamendu. Když se po revoluci v roce 1918, jak se tehdy říkalo, s oblibou vrátil do Česka, stal se, přihlásil se do leteckého arzenálu, stal se vlastně vojákem tehdy vojenského útvaru, kterému se říkal arzenál, letecký arzenál, později, jak jsem říkal, hlavní letecké dílny a přinesl sebou dokumentaci k letadlu, které vlastně dneska vidíme v té poslední verzi, Šmolík až 2. Tenkrát to letadlo bylo označováno na jeho papírech, které později rozkresloval se spoust, s řadou velmi zajímavých osobností leteckých konstruktérů té doby ještě v tom leteckém arzenálu a označovali jako Eš A, neboli Šmolík Adamec údajně, protože Adamec byl náčelníkem leteckého arzenálu. Letadlo bylo určeno jako pozorovací a lehký bombardovací letoun, klasické dřevěné konstrukce, dvoumístný, ale mělo několik zajímavých nej. Za prvé to byl vlastně úplně první pokus o československé vojenské letadlo naší konstrukce. Takhle se to teda říká, alespoň v celé historiografii našeho letectví. I za druhé to byl letoun, který přišel v době, respektive jeho konstrukce, jeho projekt, kdy se rozhodovalo na nejvyšších patrech i naší politiky i mezi veliteli armády o tom, jestli systém vyzbrojování Československé armády bude plně podřízen Francii, to znamená i technicky a dovozem zbraní a veškerého vybavení, anebo jestli se česká armáda jak si zaměří i na vyzbrojování z vlastních zdrojů. V tom roce 1919, 1920, 21 to se skutečně bojovalo o charakter československého vojenského letectva a jeho výzbroje, Třeba už jenom tím, že v té době bylo naprosto pravidlem, že československá armáda její útvary měly zdvojené velení. Jo, české, ale samozřejmě i francouzské. A francouzský velitel byl tomu českému nadřazen. To samé bylo i v letectvu, tenkrát v leteckém sboru. Velel tomu tenkrát francouzský major, a abych neřekl, já francouzsky moc neumím, ale. Píše se to bordage, takže předpokládám, že to je bordáž. A tento major byl velice, jak bych to řekl, zarputilým zastáncem plného vyzbrojení Československého letectva jen z francouzských zdrojů. V tom počátku to skutečně tomu tak bylo, kromě několika desítek kusů uh, ukořistěných doslova, ukořistěných rakousko-uerských letadel, hlavně brandáků, byla Československá braná moc, vyzbrojená letadly z daru Francie, což byly staré stíhačky z pad 7, několik, několik možná desítek, mám pocit, kusů Samsona 2A2, což byl pozorovací letou na lehký bombardovací, v podstatě stejná kategorie jako Šmolík 1. K tomu přibylo několik kusů Spadu 13, Bregetu 14, oazénů jako nočních bombardérů. Takže v podstatě byla snaha zahltit doslova materiálně československé letectvo letadly z Francie, bohužel často z přebytků, z války, takže nebyly úplně v dobrém stavu. Tam je zajímavé vlastně to, jakým způsobem dostal ten šmolík štempl razítko, že tedy se může vyrábět. Je pravda, že Šmolík si tu dokumentaci částečně přinesl už z Rakouska URSK. Podle svědků dokonce to nebylo úplně jeho konstrukce, ale tak trošku odcizena panu profesoru Mísesovi. Je to samozřejmě jeden z dohadů, ale vypadá to trošičku pravděpodobně, Protože v pozdějších letech Šmolík nikdy nic takového už dál neskonstruoval a přešel na mnohem jednodušší konstrukce. Ale když se, vrátíme, když se k tomu... vrátíme k té otázce, když ten prototyp byl v podstatě výkresově připraven a zvažovalo se v tom leteckém arzenálu, že ten prototyp bude vyroben, tak francouzský velitel Československého letectva řekl zásadně ne. Prostě nepovolil nikdy arzenálu, aby mohli začít stavět. Naštěstí jel na dovolenou. Takže jeho zástupce, český velitel, uh, myslím, že štávní kapitán Jindra, nebo major Jindra, uh, povolení dal o své vůli bez ohledu na francouzského velitele a v arzenálu se okamžitě začalo stavět. Prototyp šmolíku A byl potom dokončen v dubnu. 1920 a zalétán ve kbelích poměrně se slušným zdarem. Nezlo bylo to letadlo, nepadalo, lítalo, odstartovalo, řídilo se. Pan zalétavací pilot Klement Adamec, jinak náčelník leteckého arzenálu, z něj byl docela spokojen a hlavně to byla velká argumentační vzpruha pro ty, kteří v československém vojenském velitel velení v podstatě se snažili říct, my taky dokážeme něco dobře vystavit, postavit, vyrobit, skonstruovat. My nemusíme být závislí jenom na dodávkách ze zahraničí. Tím pádem armáda objednala prvních pět kusů, je to tak? Ano, armáda po zkouškách, prvních zkouškách prototypu objednala pět exemplářů Šmolíku ještě jedna, ještě s motorem Hiero L, ten měl myslím 240 koní, a začaly zkoušky podrobnější. Tam se našlo pár drobnějších i případně větších závad. Hlavně v problém nastal ve směrové, ve směrové stabilitě letounu za letu s podvozkem, který měl třeba malý rozchod a podobně. Ale to se postupně vychytávalo a armáda to chtěla, prostě už potřebovala nutně, nová letadla a bylo na rozhodnutí, jestli teda Česká nebo znova bude dovážet. Protože Arzenál byl vojenský útvar a změnil se později při přechodu do Kbel na hlavní letecké dílny, měl to trošku složitý. Objednávka padla na pět kusů a později byla rozšířená dokonce na 50 kusů, ale Arzenál nebyl vlastně fabrika. V té době hlavní letecké dílny fungovaly jako opravná a neměly možnost sami nakupovat materiál. Museli ho objednávat zdlouhavě přes vzduchoplavecký odbor, tehdy se tak jmenoval Ministerstva obrany. A to vždycky trvalo, než ten úředník na příslušné místě řekl ano, podepsal, razítko dal, šel objednat, koupil nebo zařídil koupy materiálu, ať už to byla překliška, kování, vrtule, i když ty se potom v letově vyráběli pro letouny, než molík, až a až dva. Takže to bylo velmi neoperativní. Bylo to velmi neoperativní a hrozně dlouho to trvalo. A armáda už, a hlavně letectvo, už bylo netrpělivý, protože jí docházeli vlastně, docházela životnost těch dodaných francouzských letadel, které sloužily v této kategorii, to znamená lehké pozorovací a bombardovací letouny, a prostě netrpělivě čekali na nový. V té době prostě armáda řekla, tak ne, tak takhle to dělat nebudem a objednala sublicenci ještě v Ajrovce, dalších 40 kusů. Takže tam to dokonce vyrobili dřív, než dokončili sériovou objednávku, sériovou výrobu v Letově. Mimochodem, právě tenhle problém byl potom hlavním důvodem, proč se z hlavních leteckých dílen stala vlastně sice státní, ale přece jenom samostatná letecká fabrika, kterou dnes všichni známe pod názvem Letov. A pokud vím, tak tam byl docela problém s nějakými autorskými právy. Je to tak? Je to zajímavé v tom směru, že pan konstruktor Šmolík. Udělal jednu velmi neobvyklou věc. Když byl zalétán prototyp a byl v plně ve zkouškách, tak pan Šmolík jako vojenský zaměstnanec, v podstatě ne zaměstnanec, ale jako voják podléhal plně jurisdikci svému veliteli a velitelství hlavních leteckých dílen. A moc se mu to nelíbilo. Udělal zvláštní věc, on si sepsal v podstatě žádost, O patent na letadlo, tak byl ten patent nazván. A úplně v klidu, bez vědomí vojenské zprávy, si tenhle patent nechal přihlásit u patentového úřadu u nás a v tom patentu v podstatě popsal kompletní výrobu a technologické postupy a konstrukci samozřejmě letadla Šmolíkeš 1. Takže pak začal tvrdit, že celé letadlo je jeho duševní vlastnictví a že v okamžiku, kdy bude objednávka sériová, že mu bude muset erár za to zaplatit za první letadlo, mám pocit, 10% v každém roce, v každém roce, co se vyrobí jedno letadlo, první 10% jeho hodnoty a u dalších sériových 2%. To se ovšem Eráru velmi nelíbilo. Ty z toho skutečně vznikl veliký povyk, protože všichni začali ty jeho velitele vykřikovat, že to není možné, že když to letadlo vyvinul za erární peníze v erárních službách, za erární majete, materiál a tak dále a byl z toho poprask. Nicméně důstojníci se přece jenom trošku obávali problému, řekl bych, právního rázu, takže to chvilku trvalo, než se mezi sebou dohodli a nakonec to ale dopadlo tak, že Patentový úřad oznámil, že armáda MNO má pravdu a že všechny patentová práva samozřejmě patří panu Šmolíkovi, ale letadlo se může bez poplatků vyrábět i v rámci MNO dílen, respektive továrny letov. Šmolíkovi to nedalo a stejně, když potom Erard objednal druhou sérii v licenci od Airovky, aby je dostal co nejdřív, tak samozřejmě vyrukoval s patentovým právem znova. Opět došlo k velikému pozdvižení, jak se říká, mezi velitelstvím a veliteli. Tenkrát došlo totiž k tomu, že ve velení a letectva v Československu došlo poměrně velkým změnám, protože z původního kádru velitelství leteckého arzenálu byli vypuzeni vojáci a důstojníci, kteří sloužili v rakousko letectvu za války a na jejich místo nastoupili důstojníci většinou působící v legiích. Tak to bych, dělalo to nějakou dost zlou krev, takže tam byly nějaké zmatky a, a, do toho se dostalo tohle z zase šmolík chce nějaký peníze. Vyčítali mu třeba, že při výstavě, když se vystavovalo nové letadlo Šmolík SA, A, respektive prototyp a rozdělaný druhý kus, takže dostal osobní odměnu od Masaryka 60 tisíc korun, tenkrát českých, což byla veliká suma a to dostal i on jako konstruktér. Začali mu vytýkat, že vlastně ani konstruktér nebyl, že byl jenom jakýsi manažér, a nejenom, že by mu to začali, ale spíš to připomínali, protože to bylo veřejné tajemství, že jemu vlastně pomáhali při stavbě a konstruování tohoto typu poměrně veliká rodina, hodně později známých konstruktérů, jako byl Šlechta, který měl na starosti dřevěné detaily a dřevěnou konstrukci, Tomáš, který měl na starosti kovové části, Němec, Novotný, prostě jména v budoucnosti československého letectví úplně legendy a pojmy a Šmolík fungoval spíš jako manažer, než jako konstruktér. Kolik vlastně těch letounů bylo vyrobeno a jak dlouho vůbec letali v rámci vojenského letectva? Letouny Šmolík až 1 a až 2 vznikly v celkovém počtu 92 kusů. 50. bylo vyrobeno v Letově, plus jeden prototyp, plus jeden specializovaný letoun, který byl nazván jako limuzína a v licenční výrobě u Airovky jich bylo vyrobeno 40. S původním motorem, se kterým byl původně projektován z Hero L, jich bylo vyrobeno 26. 26, víc motorů snad v dispozici nebylo a zbytek byl všechno z motory Maybach MB4A, Což byly 260-konské motory původem německé. A hlavně, co bylo zajímavé, byly to motory určené pro vzducholodě německé za války, za první světové války. Protože byly pro vzducholodě, tak nebyly na konci války většinou ve skladech leteckých, ale vzduchoplaveckých v Německu. A ty tak trošku unikaly pozornosti spojeneckým komisím, když likvidovali německý válečný materiál. Takže těch motorů Maybach MB4A se zachovalo poměrně hodně a byly hojně doslova pašovány do Čech a staly se poměrně dosti rozšířenou motorovou jednotkou pro naše první vojenská letadla, především Aero 12 a Šmolík 2. Popišme si ještě na závěr trošku ty technické parametry toho letounu. My jsme si řekli, že tam bylo nějakých 240 koní u toho prvního motoru. Jak rychle to letadlo dokázalo v té době letět? Jakou to mělo tak asi spotřebu? Záleželo to skutečně na motoru a na, jak bych to řekl, technické kondici toho letadla. Protože motor Hero L měl logicky menší spotřebu, ale s ním létalo letadlo, dejme tomu, okolo 190 km za hodinu. S Maybachem, který byl výkonnější, létalo trošku rychleji, ale Maybach byl velmi známý tím, že byl velmi, jak to říct, žravý. Že prostě spotřebovával toho paliva přece jenom hodně, i na tehdejší standard leteckých motorů v době na začátku 20. let, takže byl velice spolehlivý, výkonný relativně, sice těžký, ale pro ty první letouny v naší, v naší armádě, v našem letectvu, byl naprosto vyhovující. Jenom holta spotřeba dělala trošku problém, hlavně při cvičeních, kdy se muselo palivo dovážet na polní letiště. Tak to byl problém. Vozilo se to totiž ještě tenkrát v lejtách, tažených koňmi, takže to skutečně... Když vidím ty staré fotografie, je to docela legrační, jak dřevěný, žebřiňák, na něm naložená lejta dřevěná, a z toho se čerpá ručníma čerpadlama palivo do, do z těch letounů na polních letištích. Kdy tedy definitivně byly tady ty šmolíky nahrazeny jinými letadly? A jakými? <laughs> ano. Šmolíky byly, jak se říká, první a byl tím hlavním argumentem, že my taky dokážeme vyrobit kvalitní a výkonné vojenské letadlo v této kategorii, takže nemusíme furt jenom kupovat i francouze nebo se pohlížet jinde po světě. Ale nebyly to úplně letadla bez chyby. Jejich konstrukce byla převzata s největší pravděpodobností ze stíhaček Albatros D3, které se vyráběly za první světové války v licenci v Rakousko-Uhersku, Spěrový systém je pravděpodobně převzat z ukořistěných a v Rakousku zkoušených a zkoumaných italských letadel Ansaldo, které poměrně nestandardní spěrový systém používaly. A u nás ta dřevěná konstrukce s tou kořepinou nebo respektive poloskořepinovou nebyla zrovna nejšťastnější, protože byla velice náchylná poškození a velmi špatně se v polních podmínkách opravovala. Takže letouny sice sloužily, ale jakmile se s nimi trošku víc, jak se říká, křáchlo vozem a došlo k porušení hlavně trupu v dosti větší, rozměrnějších, větším rozměru, došlo k tomu, že armáda potom řekla respektive vojenská zpráva, to už nebudeme opravovat a šlo letadlo na zrušení. Takže ta konstrukce byla choulostivá. Navíc sebou nesla jeden velký nešvár, který umla, zvláště u mladých pilotů vyvolával často až velké obavy. Letadlo nebylo úplně stabilní v letu. Trošičku někdy mu říkali had, protože se vlnilo za letu, lítalo prostě cikcák trošku, zvláště když foukal vítr, nebo nebylo úplně ideální počasí. A protože bylo relativně vůči svému rozpětí krátké a mělo původní provedení velmi malé směrové kormidlo, dělalo velké problémy i zkušeným pilotům ho, jak se říká, správně uřídit. Což samozřejmě u vojenského letadla, který má třeba svrhnout bomby na nějaký cíl, tak byl dost velký problém. A nakonec to dospělo tak dalece, že mu prodloužili malinko trup, ale hlavně udělali co největší směrový kormidlo. Tady je to úplně typický na tomhle letounu, protože je to ta poslední varianta s tím největším směrovým kormidlem, s takovou lopatou, ale přesto, přeze všechno, přes všechny tyhle pokusy, ta směrová stabilita nebyla úplně ideální. Pravděpodobně to dělalo také to, že trup byl kulatý, a když fouknul ten vítr ze strany na stranu, neletěli, jak se říká proti větru, ale šikmo, nebo ve skluzu ten pilot zkoušel udělat zatáčku, tak to kormidlo vždycky reagovalo úplně jinak. A někdy ani plný výšlap kormidla pilotovi nezaručil, že to letadlo rychle otočí. Takže, jak říkám, mladí piloti s tím měli hodně problémů a báli se toho letadla. A to byl jeden z důvodů, proč letadlo nebylo zrovna nejoblíbenější u svých pilotů u útvaru. Nicméně vydrželo až přibližně do roku 26 i jako školní v Chebu. A dokonce mám pocit, že i v Prostějově je se ještě jako školní na poslední chvíli používali. Dámy a pánové, dnes jsme si s historikem Ivo Pujmanem povídali o prvních vojenských letounech československé konstrukce Šmolících Eš 1 a Eš 2. Děkuji moc za rozhovor a nashledanou. Já vám taky děkuji. Samozřejmě nevyčerpali jsme ani zdaleka téma, to chci připomenout. Dalo by se natočit to samé úplně, nebo ve stejné délce úplně s novými informacemi. Moc se omlouvám divákům, nedáme to, nejde to. To by jsme tady byli zítra. Naviděnou.